Vernisáží soch pod širým nebem a koncertem známého dua Two Voices vyvrcholilo v sobotu odpoledne 16-denní sochařské sympozium v Doksanech. V jeho průběhu mohli lidé sledovat, jak díla z hořického pískovce pod rukama sochařů vznikají. 12 umělců z různých míst republiky pracovalo v prostředí zámeckého a klášterního parku na volné téma. Sympozium, které navázalo na tradici podobných setkání, zároveň chtěli sochaři pomoci doksanskému klášteru a upozornit na neuspokojivý stav tohoto unikátního komplexu. My jsme volní umělci, kteří se dohodli, že na podporu zdejší památky zámku a kláštera tady chceme dělat sympozium, aby jsme upozornili na tyto nešvary naší společnosti, protože tak úžasné kulturní památky v tak zoufalém stavu potřebují pomoc. Takže my jsme v podstatě všichni na volné noze, nezdružujeme se v nějaký sdružení, ale máme společný zájem pomoct doksanskému klášteru a zámku. Nejmladším účastníkem sympozia byl 24-letý začínající výtvarník Petr Šťastný z Plzně. Já myslím, že to byla dobrá akce, že se to povedlo. Vlastně lidi tady byli úplně skvělí, krásně jsme se tady jakoby seznámili a co se týče soch, tak si myslím, že to dobře dopadlo, že jsou tady pěkné věci. Jako. Nazval jsem to vlastně rychlejší vítězí. Jsou to jakoby takový objekty, které se snaží vlastně co nejvíc prorazit dopředu někam dál. Vlastně protože to je inspirace ze života, protože člověk furt je musí být rychlej, aktivní a furt se někam jakoby vyloženě drát dopředu. Některá díla přenechají účastníci sympozia ve prospěch památkářů a kláštera.